Krásný dobrý den, diváci. Já jsem se tady sešel s Josef Vlk. Vlk, pro mě je to výborný člověk v rámci psychoterapie. A ty se zaměřuješ teda i na párovou psychoterapii? Zejména na párovou. Chodí nám sem do poradny děti, chodí nám sem celý rodiny, takže se zaměřuju. Tak to je ten důvod, proč jsme spolu vlastně začali spolupracovat. Že my tam samozřejmě, dobře mě znáte vlastně z videí, tak vlastně musíte vědět, že se tam zabýváme tou škodlivostí té genderové ideologie. Já jsem ti posílal určité knížky, ano. Tam jsme se bavili vlastně o čítance vlastně z pátého ročníku základních škol, čili první stupeň. A pak tam máme knížku, která je ještě podle mě jako škodlivější, což je vlastně jako v 7. třídě. Ano. Máme udělat cvičný coming out. Co ty na to jako říkáš jako psychoterapeut? Pro mě je to jako obsáhlejší téma, protože mě sem do poradny chodí lidi s problémama. Takže já primárně s ním pomáhám řešit ty jejich problémy, které jsou spojeny s psychikou. A na to konto to navazuje na to, že k tomu přichází z mého pohledu ideologie, genderová ideologie, která v tom dělá možná i zásadní chaos. Aha. Protože kdyby jsme odmysleli to, že existuje tady dneska nějaká ideologie tohoto druhu, tak samo o sobě ta rodina jako taková a ten dětský svět a to, jak to v rodinách dneska je samo o sobě velmi složitý. Je to tam možná z psychologického hlediska ta nejnáročnější disciplína vztahů. To já ti do toho budu takhle skákat, to je přesně, protože teď je to docela, já to vidím, že opravdu je problematický vůbec zachovat takový ty vztahy v té rodině, protože ty kotvy tam nejsou. Teď je vlastně jako chybí nám chlapy, tam společnost, aspoň podle mýho je to docela feminní. A teď jako prostě ta žena kolikrát nahrazuje toho chlapa, tu mužskou energii. To se až tak moc dobře, já nevím, jestli dá nebo nedá, to už je na tobě. Nedá, nebo respektive děláme si to složitější a možná, když mi dáš prostor, nebo jestli to zajímá, tak řeknu proč. My jsme se vyvíjeli desítky tisíc let, že to má nějakou psychosomatickou genetiku, ten náš organismus, a nejenom organismus, to psyché jako takové. A z toho vyplývají nějaké role. A z toho vyplývají role muže a role ženy. A já neříkám, že nemáme jakoby opačnou jakoby stránku svého psyché. Ty máš ženskou stránku, já mám také ženskou stránku. Otázka je, do jaké míry ji máme vyvinutou a do jaké míry chápeme svou roli. Aha. A řekněme, ty jsi tady zmínil, že já to trošku přeložím, že muži došli. Došli, vymírají. Ano, došli. A ono je to spojený, asi nejenom z mého pohledu, ono je to spojený s tím, že zlý časy dělají silný muže. Ano. A silní muži dělají dobrý časy a dobrý časy dělají slabý muže a to máme teď. No, a tím si teď procházíme jako společnost. A vlastně protože já jako muž mám v podstatě tu rodinu na starosti, aby prospívala, nejenom ekonomicky. A teď já hovořím o té psychosomatické genetice. Moje role v té rodině je se o ní postarat komplexně. To znamená, aby přežila. To znamená, aby jsem ji nasytil. A to znamená, abych ji ochránil. Zjednodušeně, velmi zjednodušeně řečeno. A jestliže já tuto roli naplňuju, no tak prospívám. A nejenom jakoby sobě, a nejenom té mé ženě, a nejenom těm mým dětem, ale i společnosti. A žena to tam má zase jako jinou roli, ale dotknu si se mužů, takže to je já se klidně se dotkneme i té ženské role, protože to je strašně zajímavé, protože ono vlastně to potom najedeme ještě na tu genderovou ideologii, kde prostě jako tady se zaměňují potom ty role. A ono to podle mě jako není až tak jako zaměnitelný, protože tam je vlastně nějaká biologie, genetika a teď vlastně od pravěku, jak ty říkáš, k tomu jsme vedený a teď najednou chceme, nebo respektive ty genderoví aktivisti chtějí, aby se něco změnilo hned. A teď jako pozor, a teď, jaký je to ve vztahu k tomu dítěti, kdy prostě zažíváme to, že prostě přesně se chtějí už nějaký jiný věci, protože ten chlap, aspoň dle mého, by se měl postavit na vlastní a teď chránit tu rodinu jak z toho vnějšku, tak i právě v rámci té rodiny určovat směr nějaký, má to logické myšlení. A patřičně sloužit té rodině, jako sluha, v tom dobrém slova smyslu. Ono posloužit té ženě, aby byla šťastná, aby měla dostatečný klidný prostředí pro to, aby se mohla věnovat sobě, dětem,
Lásky plný. A teď jako zase na druhou stránku já třeba jako chlap neumím vytvořit to teplo rodinného domova, tu komunikaci mezi, to umíš prostě ty ženy daleko lépe, jo. Takový to prostředí, té lásky plný, protože to obětí a tohle všechno, že ten chlap je přece jenom chlap, že jo, a když se říká... My jsme tupější. Tak. Ale on je to zapotřebí zase. No jistě, máme svoji roli. Já jsem říkal, moje třeba partnerka mi říká, hele, ty si neumíš ten multitasking. Neumím. Já jí to vysvětluji, že už z pravěku, když jsme se někam, prostě my jsme se museli soustředit na ten lov a pokud se někdo nesoustředil, tak byl sežraný. Takže byl neúspěšný a on musel vyhnout. Jo. Ale když jakoby o tom hovoříš, ono to je vlastně na tom postavený, jo, protože my máme to přemýšlení ano, ne. My nic jiného ne... Děvčata, jestli nás posloucháte děvčata nebo díváte se na nás, tak my jsme proti vám tak jednoduchý, že máme jenom ano, ne. Takovýhle jsme trubky. A ještě máme takovou proti vám ohromnou nevýhodu, že máme takhle klapky na očích. Takže my tady něco vidíme, něco vnímáme a teď tady vnímáme něco tady a tady. Tohle musíme opustit, takhle se otočit zase jak trubky a tady máme ano, ne, tak takhle jsme děvčata jednoduchý. To jsem rád, když se to slyší teda moje přítelkyně, tak manželka, ale tak vlastně, ať se vlastně jako koukne na to, protože ona mi vždycky řekne, soustředíš se, ona mě musí od toho odprostit, já se samozřejmě odtrhnu a pak se dokážu soustředit. A teď pojďme teda k té naší věci. Tyhle ty role vymírají, podle mě, nebo mi to potvrdíš, nebo vyvrátíš? Jako... Ale no, potvrdím, jo. Je to související s tím, že se, řekněme, to začíná míchat, poslední dekády začíná míchat. Já teď nechci, abych byl pojmenovaný nějakým, jako aby mě třeba u tebe nebo u posluchačů to někam jako vyhranilo. Jo. Já se budu snažit to popsat, seriózně popsat, jakoby ty omyly, které z mýho pohledu my společnost jako uchopujeme. Jo. My máme totiž strašně velkou nevýhodu v tom, že máme strašně moc nadbytku. Naši předci, já plácnu teďko, prosím vás, jo, 20 dní pracovali naši dětkové, nebo prapradětkové pracovali 20 dní na tom, aby jsme se ohřáli celá rodina. Jo. My pracujeme den a máme teplo celý měsíc. Jo. A díky tomu a tak dál. Takže nám se žije lehce. My nemáme ten primární starost o to, aby jsme přežili. Jo. Takže vymýšlíme ptákoviny. A v rámci těch ptákovin si vymýšlíme různé věci. Jo. A teď přijde někdo chytrej nebo nechytrej, to je asi jedno, jak se cítí nebo jak ho kdo hodnotí a řekne něco. Jo. A to něco no tyjo, jasně, no, ono je to vlastně takhle a vzniká chaos. Jo. A přitom ta psychologie jako taková je velmi jednoduchá. To jsou jednoduché principy, které skutečně tisíce let vznikaly. Mimochodem jsou popsaný v nějaké knize, já tady nebudu jmenovat, abych tady dělal reklamu nějakému titulu. A máme tady nějaký prostě autority a prostě to běží. A my to skutečně jakoby porušujeme a vymýšlíme si ptákoviny. Já to beru taky v tom směru, že vlastně jedeme proti přírodním pravidlům, proti té přírodě samotný, že ona vlastně pro ty generace ten vývoj vlastně tady nějakým způsobem šel a většinou to je vždycky ku prospěchu toho daného toho rodu, jo, těch lidí třeba, tak proč se proti tomu spouzet, že jo? Protože ty lidi si vymýšlí strašný kraviny proti té přírodě. A když se dotknu toho, jak to může působit teda na toho malého kluka v té 5. třídě, nebo holčičku, protože ono to poskytuje, on to hodně jako podle těch dat ovlivňuje holky, dívky. To nevím. Jak tohle může vlastně de facto, co to s tím dítětem může udělat, jako, když si tohle přečte, ještě abyste tomu rozuměli, pro ty, kteří nesledují, až tohle sledují jenom tohle video, objevila se čítanka, která už je schválená ministerstvem a akreditovaná ministerstvem školství, kde se dozvíte, že malý Denis si povídá s lisou a lisa ho vlastně de facto pustí k celému šatníku, čili ten Denis si vlastně začne převlíkat do těch ženských šatů, dokonce ho namaluje a pak tam vznikne ta věta, můžeš být kým chceš. Jo, a že on je vlastně šťastný, že zjistil vlastně, že může být v rámci té pohlavní identity kým chce. A může být šťastný. Tak, abyste věděli vlastně vysvětlení, o čem se bavíme. Jak tohle to teda působí na ty děti a jak to může zapůsobit. A tady samozřejmě ono je asi těch rovin víc, jo, protože jestli je to z ucelné rodiny, neucelné rodiny, jako jo, to je otázka.
Ale obecně, jestli se to dá takhle nazvat. No. Možná ještě bych komentoval, že bych to asi nekategorizoval ucelený, neucelený rodiny. Já sice se věnuju partnerskému soužití, ale sám jsem rozvedený. Takže a máš zkušenost. Já mám zkušenost, ale takhle mě to v mé práci strašně moc pomáhá, protože já si troufnu říct, že jsem dospěl, jsem znova ženatý, šťastně ženatý a jsem hrdý na to, že když se zeptáte i moje ženy, tak moje žena řekne s tím pánem, já jsem šťastná. To mě naplňuje hrdostí, ale hlavně mám to také mimo jiný, mám z čeho čerpat jakoby ve smyslu té pomoci té klientele. Takže a proč to říkám? Protože s expartnerkou, s maminkou mého syna máme 18letého zdravého syna, který je v podstatě jakoby z rozvrácené rodiny, řekněme kategorizací, ale dneska v 18 letech ve 3. ročníku je dospělý chlap, který vlastně už nyní přemýšlí o tom, že bude žít sám bez své maminky ve vlastním bytě, protože si sám vydělává ve 3. ročníku střední školy peníze a je to prostě, já jsem na něj hrdý. Jak se vám to povedlo? Něco jsme o tom tak trochu věděli, řekněme, a taky jsme na tom pracovali a hlavně jsme ho milovali. Ale ono je to taky, jakoby, asi bychom se dostali do jiných tématů, co to je jako láska. A už v tom se pleteme, my lidé. My za lásku považujeme úplně něco jiného, než láska ve skutečnosti je. Ale to je asi jako jiný téma. Jo. Pardon, já bych nechtěl odbočit od toho tématu, kam směřujeme, nebo kam vlastně, nebo proč jsme se tady sešli. Takže jak to může působit? Tak zněla otázka. Já nejdřív řeknu to, co jsme říkali před chviličkou. Ať jsem malý chlapec nebo malá dívka, tak já dneska nemám vzor. Můj vzor, základní vzor je tatínek, maminka. Já se narodím, koukám, tatínek, maminka to jsou ti, já už jsem s nima, že jo, už v tom prenatálu to nějak vnímám, prostě jasně. Už to nějak žije a teď možná se i na ten svět těším. Mimochodem, porod je jedno z největších traumat, který za celý svůj život zažijeme. Jenom aby to už mám za sebou. Myslím si, že všichni, co to tady posloucháme nebo se díváme, to máme za sebou. Takže největší trauma už jsme prošli, akorát si to nepamatujeme, když to trošku bagatelizuju. A teď se třeba na ten svět těšíme a teď vylezeme. Ono to tak trošku bolí oba, že jo, asi. Já to nedokážu posoudit, ale vy ženy určitě ano. Ty, který jste porodili dítě. A teď kouká a říká, táta, máma, to jsou oni, ty mi to všechno jako naučí. A teď ten táta, máma má nějaký formát. Jo. A právě tam už jsme v tom formátu, že to za ty poslední dekády prošlo jakousi inflací. Nazvu to takhle, abych nikoho neurazil. A neumíme dát vzor svého chování. Takže dáváme vzory, který mají, řekněme, nějaký defekt. Ale to není úplně vhodný slovo defekt. Jo. Prostě nějaký vzor, který má nějakou, řekněme, odchylku od té přírodní podstaty, když to řeknu takhle, jak to pojmenovat. Zjednodušeně řečeno. A podle toho žiju. Takže já už začínám mít v této době tak trochu chaos. Jo. Takže já vycházím do života, vynechme gender, ale díky tomuto vycházím do života z mého pohledu nevyzbrojen. Taky ty statistiky jsou úplně jasný. Já nevím, kolik je přesná statistika rozvodovosti, ale asi 57%, nevím, nechci se mýlit, prostě hodně, víc jak polovina, na tom trvám. Je to dohledatelné v nějakým statistickým úřadě nebo kýho děsa, kde. A to není málo. A když to vezmeme do těch souvislostí společenských, ale i ekonomických a tak dál, tak vztahy v rodinách jsou rozbitý, že jo. Předci nemají zadky, když to zjednoduším a tak dál a nevěnujeme se to a babička do důchoďáku, že jo, a teď to nějak jako funguje. A tohle to je základní prostě, to je rozkol. A ta společnost tím trpí. Já si pamatuju už docela dlouho to pamatuju, já jsem 68. ročník, takže já jsem chodil na základní a střední školu za takzvaného bolševika. A tam nás učili, že rodina je základ státu. Ano. Já jsem to nesnášel, tenhle výraz. Tenkrát já nevím, jak ty, jestli to pamatuješ. Já jsem to nesnášel. Mně je taky 28, takže si to pamatuju. Jo, pecka. A já jsem potom, jakoby, řekněme, že jsem si tak trochu něco nastudoval v rámci psychologie a já to vlastně uchopuju toto téma, že to je skutečně tak, že ta
rodina se dá jakoby systemicky přirovnat k buňce našeho těla. Aha. Je to skutečně základ toho státu. Aha. A jestliže my máme dneska přes polovinu rodin... Proč je to ten základ, ta rodina? No, protože v rodině se učím všechno. V rodině se učím přežít, v rodině se učím komunikovat, v rodině se učím vydělávat peníze, rodina mi kultivuje, rodina mi učí všechno. Jestliže já umím vazby v rodině, umím vazby se sousedem, umím vazby se šéfem v práci a všechno to funguje. Jo, takže vztahové linie se vlastně učíme vlastně v té rodině, takže tam se to vlastně učíme, ale i vlastně vnitřní i vnější teda, jo? Když to... Ano, dá se to takhle říct, nebo tak to chápu, ale má to i svoje jako psychologické opodstatnění, takhle to fachčí. No. Dobře, takže máme tu základní buňku, tak základní buňku, která tady je. Ano. A jak teda jako tohle když vlastně samozřejmě přichází puberta. Tak, jasně. To je hormonální bouře, máme nějaké vývojové fáze. Když ty vývojové fáze, řekněme, naši rodiče dobře vyprezentují těmi vzory, ano. Tak my nejdřív čerpáme od té maminky a oni mají vývojové fáze děvčata a kluci jiný. Jo? To prostě v nějakém, řekněme, 3 základních prostě. 3x7, 3x6 let, nějak se vyvíjíme, ta první fáze maminka, ta druhá fáze tatínek a pak se s tím nějak pereme, ale hlavně my v té 3. fázi potřebujeme přerůst ty rodiče osobnostně, výkonově, hlavně my kluci, hlavně ten táta, že jo, tam je jakoby velmi zajímavé. Ta 3. fáze, promiň, že to je kolik let třeba? To je rozdílný, jo. To je různý a má to různé projevy. Jo. Já třeba řeknu zajímavost. Když se chlapec, já půjdu k chlapcům, jo, když se chlapec narodí, tak to vidí, to je nádhera, tatínek, maminka, to jsou oni a teď ta maminka tu miluju. A teď ten tatínek, to je jeho žena. Tak tady to funguje tak, že má muž ženu. Aha, maminka a já ji miluju a tu si vezmu. To je moje první nevěsta. Jo, to tak bývá, no. Tu si vezmu, protože tatínek je frajer, ten má tuhle, tak tu já si vezmu. Tak. Mně to nedojde, že? Když to... No a teďko, jestli ten otec v tu fázi jakoby vývojovou, která je už ta brzká rana, se tam furt montuje do té maminky a neudělá krok zpátky, jakoby krok bokem a nenechá mi prožít tu svoji první lásku jako svýmu potomkovi v té rodové linii, tak já mu to dám sežrat v pubertě. No, tu máš, jako, jo. Ty jsi by tenkrát neuhnul, tak teď mi uhneš. Jo. A teď on říká, běž k tomu holiči. Že jo. Já jsem měl s tatínkem mým, to byly strašné věci, jako, které jsme prožívali. Hezký, nádherný. My jsme jakoby, si to potom prožili krásně, jakoby, když na sklonku jeho života. Bylo to nádherné. No tak tohle, jakoby, a takovýhle jemný niance tam probíhají a je to pořád, jakoby, jsme pořád v té rodové linii. Jo. To znamená táta, syn, matka, dcery, nějak se to tam míchá, ten syn, ta maminka taky tomu chlapci musí uhnout. On je potom v určité fázi těsně pod tatínkem a ten tatínek znova musí uhnout, aby ten synátor tam měl tu hrdost. Jestli můžu do toho, protože tady já vidím, že třeba dost maminek vlastně až moc miluje toho syna, s tím, že vlastně jako právě z nich tvoří takový ty mamánky, jak se říkají, jo, že on prostě ten syn taky, nevím, jestli si to dokáže ovlivnit potom asi v dospělosti, ale on si to nese s tím, že za něj všechno dělají, to je jedna věc, první. Prosím vás, strašný průšvih, kašlete na ně, nechte je žít. Kašlete na ně. já to chápu, jo, teď, aby někdo neřekl, kašlete na ně. Jo, chraň Bůh, ne, prosím, starejte se o ně tím, že je necháte žít, tak, aby to bylo přesně. A teď samozřejmě oni třeba potom, protože to tady vidím taky, že s tím, že oni třeba dostanou pohár za nic, za účast třeba. Za účast. Takže prostě šikovnej. Při tom sportu se to projevuje asi jakoby dost. Mně se líbí třeba podcasty nebo nějaký vstupy Mariana Jelínka, který je tady v té naší zeměpisné šířce dost profláklý, ten to má s tím sportem spojený. A oni to tak dělají, no. Ale ono je tam, jakoby tam je, ten psychologický aspekt je v té rozdílnosti muže a ženy, jo. Řekněme, že máme takovou instituci, já to nazvu institucí, která se jmenuje vnitřní hranice. Ano. Jo. A po té linii těch chlapců jsou budovány vnitřní hranice, ale i po linii dívek. Ale tam to není takový akcent, jako u těch chlapců. Ty vnitřní hranice se budují tím, že se neustále překračuje svoje komfortní zóna.
Či vytváření překážek. Překážek, no, a je to v tom, jdem si vyčistit zuby. Jo. Ne, táto, já nechci, nebo ne, mámo, já nechci, no to nevadí, tak se na to dneska jako vyprdneme. A tady je strašně důležitá od nás rodičů ta forma toho sdělení, ta motivace toho, proč ty zuby vyčistit a tak dále. Ideální nebo správný základ je osobní příklad, to znamená, já když si čistím zuby, no tak mi ten můj potomek to chce napodobit. Bude opakovat. A tak dále, a tak dále. A tohle je právě přesně ta věc, která potom dělá ten formát osobnosti. Protože ať holčička nebo chlapec si uvědomuje podprahově svoje vnitřní hranice, tak ví, co je přes čáru a ví, co není přes čáru. A v podstatě tady na těch vnitřních hranicích se dá korigovat úzkost, dají se korigovat ty věci, které nás potom v životě trápí, řekněme nějakým uvědoměním si toho, že to už je mimo nás, tak se toho nemusíme všímat. Já to přirovnávám ke štaflím. Já jsem štafle a ty štafle mají řetízek a ten řetízek je pustí jenom někam. Jestliže nemám vnitřní hranice, tak se ty štafle rozjedou. A když se rozjedou tak, že sebou praští, tak pak už jsme na psychiatrii. Když to jako si s toho udělám legraci. Tady ti trošku něco jako do toho vlítnu s tím, že by ti někdo mohl napadnout. Já jsem to viděl hodně po revoluci v těch 90kách se tam rozjelo, že vlastně taková ta volná výchova, takový to, že prostě jako biomatky, který vlastně povolí tomu dítěti úplně všechno a musíme tvořit přece tu osobnost nějakou. A ono se nám teďka ukazuje na těch datech, že to je úplně opačně. No v každém případě tyto matky a i otcové vlastně mě udělali ohromný biznis dneska. Chodí na terapeuta. My máme, já nevím, kdo jste z branže, jestli nás někdo sledujete z branže, já si dělám, jako, mě to moc netěší, tenhle humor, ale já říkám mojí ženě, hlady nepojdem, protože já mám třeba dneska je březen, duben, nevím, květen? No, už květen, děkuju, květen. A já už maluju na říjen. No, já můžu potvrdit, že tady Pepa opravdu jako s ním se sejde, opravdu. Děkuju ti za trpělivost. Jakože prostě opravdu ten diář je naplněný. Takže to je přesně ten výdobytek těch let minulých. Jo, a ono to je právě ta věc, jakoby té měkkosti a můžeme to nazvat jakoby právě opičí láskou, protože víte co, já půjdu teďko do Bible, jo. A tam je to vlastně úplně jako jednoduchý. Tam ten příběh je takovej šmrcnutý o to, že měl jakoby nějaký týpek tam měl 2 syny a na jednoho byl vlídný a milý a na druhýho byl přísný. A ten, na kterýho byl přísný, ho nenáviděl v dětství a ten, na kterýho byl vlídný a milý, ho miloval. A když dorostli, tak se ty role otočily. Ten, na kterýho byl vlídný a milý, ho nenáviděl a ten, na kterýho byl přísný, ho miloval. Takže tématika známá více jak 2000 let a tečka, co k tomu říct víc. Určitě, technicky vzato. Technicky. Vrátím se zase nám trošku tomu tématu, čili vlastně, a tam je zajímavý, že už to začíná vlastně už dneska od školek. Musím připomenout zajímavou, teda hnusnou věc pro mě. Teď jsme se docela zasmáli, teď se asi jako smát trošku nebudem, kdy vlastně v Německu to hodně frčí, kde jsou takzvaný už v mateřských školkách osahávací koutky. To jsou, já tomu říkám masturbační koutky a tam vlastně ty ředitelé to obhajují tím, že vlastně tam pouštějí vlastně to dítě, aby se osahalo a tím se uklidní, pokud je nějakým způsobem jako neklidný. To mi přijde jako trošku bizár. Ono vůbec dnešní doba, jestli se bavím zase s těma mladýma, čím větší bizár, tím větší sledovanost. Může to tak být. Ale co ty na to, jako protože v těch mateřských školkách, to je vlastně ten nějaký ten první nebo druhý stupeň vývojový, kdy se tam vlastně jako dostáváme. Ještě první, jakoby, když mateřská školka je do 6 let? Ano. No, tak to jedeme to je převážná část toho biznisu, té první vývojový nějaký hlavní. Tam je to strašně důležitý dle mého. A si řekni svůj názor, tam se tvoří vzorce nějaký myšlení, že jo? Půjdu ještě, řekněme o nějaký vzorec chování, vzniká zhruba v tom základu
2,5 až 3,5 roku, řekněme. Tam už je hotovo. Jo. Tam už máme vzorec chování. My trošku, jakoby, kdybychom se bavili akademicky, tak se můžeme jakoby trošku pohádat, protože bychom se dostali na pole genetika. Ano. A pak je otázka, jako, co je to genetický, jako jestli je to ta fyziologická genetika nebo to psychosomatická genetika. Já jsem zastáncem té druhé linie, ale to je jedno, řekněme. A tam to nějak vzniká. Takže, a pak se to vlastně dotváří, dokavať se nestane člověk, a já použiju to ten obecný výraz, sebevědomým. Ano. A popíšu ten finální produkt, to sebevědomí, který tento slovo prošlo jakoby docela s velkou inflací společensky. A já, abych tu inflaci jako narovnal, tak otočím ty dvě slova. Vědomí sebe. Aha. A půjdu teďko k té cestě, jak člověk může být vědom si sám sebe. Dobře, můžu, když jít do nějakého koutku a osahat se, ale já to považuji za bizarní proces. Kdybych byl někdo, kdo by byl tázán na to, jako, co zařazovat do těch výuk, a to je to velmi obsáhlý téma, ale když nemáme, a neměli bychom to je prostě práce jakoby pro tým lidí, kteří by to měli sestavovat. Ale mě třeba zaráží, když jsme u toho genderu, že my učíme děti toto, a ještě bych se rád vyjádřil, co mám na mysli pod tím slovem toto, protože na to mám svůj názor, který je ale opřený o nějaký jako věci, na který jsem nepřišel já, to znamená o nějaký jakoby poznání psychologické. A vlastně teď jsem si, ale víš, já jsem se zapovídal, takže jsem ztratil nit. Sebepoznání, a jasně. Uvědomím si sama sebe. Je divný, že třeba uvědomím si sebe sama. Mně je divný, že nezařazujeme do výuky třeba, co to je cit, jaký prožitky máme, protože to máme všichni stejný. Jo? My máme intuici. My máme něco, čemu se říká intuice. To má pojmenování, to má nějaký psychologický význam. A mně se třeba jakoby zajímavý je, že ve školách se nebavíme o těchto věcech. Protože tohle to by nám pomohlo, protože ty jsi se před chvíličkou zeptal, jak se nám to povedlo třeba s tím synem. No bylo uchvatný, on les na strom, to byly 3-4 roky třeba. Už byl v 5 metrech, já teda musím říct, že jsem měl sevřený zadek. Ale jsem táta, který prostě cvičil v lovu, že? A on ten chlapec v tomhle útlým věku se držel té větve, teď se na mě otočil a říkal, táto, jak poznám, že už jsem moc vysoko. No. A já jsem říkal, Jozi, on se jmenuje Josef, Jozi, tady vevnitř, cítíš tu pumpu občas, cítíš to tam? A on říkal, jo, bavili jsme se o tom, Jozívku, tu pumpu. Jo, tak až ti ta pumpa řekne ten pocit, tak budeš už moc vysoko, chápeš? Pardon, já se omlouvám. Aha. Dobrý den, vydržíte chviličku, prosím. Děkuju vám. Já se vám moc omlouvám. Přišel, je to autenticita, přišel klient, který je smluvený na určitý čas a my jsme přešvihli, ale on byl tak hodný, že počká chviličku. No vidíš, my jsme to tak... Ale možno, jasně, to je důležitý a on je samozřejmě taky důležitý a já mu to vynahradím. Takže dám mu slevu na poplatník. Teď teda jako, když to vezmu, i pro ty rodiče, kteří nás sledují, teďka v té fázi je to vůbec, protože já samozřejmě půjdu do toho, že budu rozporovat určitě tyhle knihy, které jsou vlastně tam daný už do toho s akreditací toho v tom rámci vzdělávacím programu. A budu je chtít vlastně rozporovat na základě něčeho. Jo? Čili co vlastně jako je na tomhle tom škodlivý nejvíce, nebo jestli to je vůbec škodlivý. Hele, a to je zajímavá věc, jo? Protože ty, když jsi mi položil tu otázku, tak já jsem se nad tím zamýšlel. A říkal jsem si, tak a teď zahoď svůj subjektivní názor, který může samozřejmě vznikat na základě nějakého poznání, nějakého vzdělání, nějaký diskuzí filozofických s nějakýma kolegama a tak dál. A nějakou zkušeností taky. Zahoď to a zkus se na to podívat skutečně jakoby nezaujatě. Takže já jsem si zjišťoval, že jo, a dneska jako, pojďme se učit takové věci, jako třeba v umělá inteligence, kterou jsem využil jakoby proto. A zjišťoval jsem, co na to říkají jako odborníci, vůbec na gender jako takovej. Takže
ta umělá inteligence prolustrovala stovky nějakých serverů a nějakých podcastů. A teďko ono to udělá, já nevím, možná mě máte teďko za pračlověka, jo, vy, co se na nás koukáte. Ale je mi 28. Umělou inteligenci, to tě nikdo nemůže použít. Jako, že no ne, ale jak jsem s tím nadšenej, podle toho, víš, jako, že a já jsem, a bylo to skutečně moje prvotina, jako na to, že jsem ji tady na to použil, tak doučím se používat tyhle nástroje. Takže to prolustrovalo jako velmi jakoby, řekněme, kvalitní materiál vědomostní, který mi to zcuklo do nějakých 8 A4 psaného textu. Tak jsem si to vystiskl a teďka jsem říkal, a byl jsem zvědavý. Jako, tak a co teď to bude? Jako. A tam jsem zjistil, a oni to tam popisovali, že jako ble. A já jsem si to rovnal s tím, co jakoby umím v této branži. A mě tam vyděsila jako jedna věc. A já ji řeknu úplně jednoduše. Ano. Na gender jako takovej jsou tak protichůdný názory odborné veřejnosti, ale tak, že by se dalo říct v celé škále toho. Někteří mají argumenty, proč jo, proč ne, proč to a tak dál a tak dál. A ta škála je tak jakoby velká, že já osobně, kdybych za to byl zodpovědný, tak v tuto chvíli si netroufnu to dát do školy. To je jako když by jsem vzal ty děti a říkal jim, děti, tady ten led je pecka, to je to nejlepší, co můžete vidět. A tady jsem věděl, že je posílám na tenkej led, který se s nima může propadnout. A teď půjdu k té odbornosti. Ano. My máme něco jako kognitivní funkce. A ty se vyvíjí. A ty se zrovna vyvíjí v tom období, kdy ty učebnice tam jako fungují. A já jsem se tam dozvěděl, že právě jakoby ten gender může ovlivňovat tyto funkce a tvorbu těchto funkcí. Ano. No a tam může nastat jakoby ohromný psychologický průšvih. Jo. Ale teďko my to nevíme, že jo? My se to dozvíme. Co může nastat? Teda, jako, že prostě nemě, nebo to... No, že se blbě vyvinu. Že se blbě vyvinu. No a budu mít jako trvalý následky, trvalou diagnózu způsobenou něčím, že mě někdo vlastně vnutí mé chování. Na základě své autority, že jo? Protože co řekne paní učitelka, to je svatý. Jo? Pozor, jo? To, co řekne maminka, paní učitelka, tatínek, to jsou... Vemte si, že ty děti na to koukají jako na autority. A je to správně. Jo. Uctívejme autority. A teď autorita řekne, ty můžeš být, co chceš. No dobře, tak já mám v sobě chaos, dobře, necítím se úplně nejlíp, nebo hledám se sebe sám a teď mi někdo řekne, můžeš být, co chceš. A místo toho, aby mi nabádal, pojďme ze sebe dělat holčičky, když máme kačenu, pojďme ze sebe dělat chlapce, když máme pindíka, tak mi někdo řekne, můžeš to otočit. A já řeknu, no ty vole, jako Máňa, jasně, tak to otočím. A svět je na ruby. Však to chápu, jako, že tady vlastně se vytratila ta role, buď šťastný v tom, jaký seš. Ano. A buď v tom šťastný. Ano. A tvoř si z toho vlastně to štěstí, že seš kluk. A máš tam další věci, pokora. Tak. A tady se to prostě vytvořilo s tím, že třeba, to je přesně ta lidská debilita, podle mě, poručíme větru dešti, tak poručíme i tomu, co můžeme být. Jo, hele, a já to vidím, já to k něčemu přirovnám, jo. A prosím, já miluju svoji ženu. Znova opakuju, já miluju svoji ženu a cítím se jako muž, který je požehnán tím, že se mnou je a cítím se jako její servisman pro její štěstí a radost tak, aby mohla rozvíjet tu rodinu. A teď jsem to řekl s takovým důrazem záměrně, protože já se teďko navezu do feminismu. Jo. Takový ty ortodoxní děvčata, jo, řekli těm ženám, který třeba se dostali do nějaký situace, že s tím chlapem nebyli úplně spokojení, tak jim řekli, že jako vyfotit se na ty sociální sítě s kabelkou Fendi, letět 5krát za rok na dovolenou a brát 100 000 je svoboda. Jo. A dělat muži večeři a česat dětem vlásky, že je vězení. A oni se toho chytli a teď to jelo. Že jo. A pokračovalo to silně v té jakoby destrukci tohoto. Hele, moje žena je krásná za první žena, jako i fyzicky, ale i niterně, duševně. Je to mladá, silná žena, která se živí sportem, jako trenérka se živí, je rozvinutá po všech aspektech
a je šťastná, když řekne, najíme se dneska spolu a že může udělat večeři. Jo. A nemá problém s tím si koupit letenku a letět někam. To má docela sledovanost, tak aby tím potom někdo tak... Ale jo, moje žena je svobodná dívka, která žije shodou okolností se mnou. My máme to štěstí, že jsme se naučili žít svobodný ve vztahu. Ale to je prostě... Já to vnímám taky tak, kdy prostě přesně ta feminní role je v tom, že prostě a já nebudu tady uklízečka, ti nebudu uklízet. A říkám, že nemusíš. No, ale bylo by to skvělé, kdyby si chtěla. No jasně. Třeba, protože já budu chtít se o tebe starat a ty, když budeš chtít se o mě starat, tak budeme spolupracovat na tom krásném vztahu. Jo, a aby jsme to tahali jakoby k tomu cíli nebo k tomu tématu, protože to, co si řekl, je přesný, tak ženy od nás vyžadují lásku a mají na to plný právo. No samozřejmě. A oni nás učí lásce. Mimochodem, mě naučil lásce můj syn. Taky ty děcka jsou... Krásný, jo, krásný. A teďko, my jsme vlastně povinni jim dát lásku. Má to ale protipol, jo. Oni vlastně nám mají dát za tu lásku respekt. A to je celý. Tak. A pozor, a teď jsme tady, a co teda, jako kdo to má udělat první? Jako? Ne, to je o tom vejci a slepici. To je takováhle krásná jako symbioza toho my. Jo, ale teď já půjdu zase zpátky k těm jakoby feministickým jakoby liním. Takže feminismus úplně konkrétním způsobem poznamenal jakoby ty principy, na kterých jsme vyrůstali tisíce let. Jo. A negativně poznamenal, protože některý děvčata to uchopili jako cvák, jejich maminky, ty děvčata se na to koukly, aha, maminka takhle, a ten chlap tam vůbec jako nula. A tomu chlapovi on je slabý sám o sobě, protože nemá ten vzor a ještě se pere jako s tímhle, jo, v tom vztahu. A teďko jsme tady u genderu a to já bych řekl, že je ještě horší. Ale já nemůžu být jakoby nějaký prognostik. Jo. Já s tím zacházím, já tady jakoby, hele, buď táta. Jo, ale já jsem tady nižší desítky jakoby změn pohlaví měl v poradně. Jo, kdy holčina přišla, takhle se posadila takhle, a řekla, tak aby bylo jasno, abyste věděli, jak mi oslovat, říkejte mi Karel. Jako. A tím jsme začínali. Jo. No, já nemůžu říkat z té kuchyně, jako jak jsme pokračovali, aby jsem někoho z vás nevyděsil. Ale dopadlo to dobře. Jo. V každém případě třeba ten příběh dopadl krásně v tom uvědomění si, že skutečně můžu být kým chci. Ale ne po té linii, jestli muž a žena nebo to. Ale po té linii profesní, osobnostní, ve smyslu toho, že jaký chci mít charakter. A jsem jasně nasměrován do nějakého formátu, který, když se sformátuje, tak jsem šťastný. Já se omlouvám tobě i divákům za to, že jsem nevypnul všechno, co jsem vypnul. A to je strašně důležité, co jsi teďka řekl. Za to strašně děkuju, protože to je přesně jako, ty genderoví aktivisti to tam jako říkají, že můžete být kým chceš a on to tam jako je a udělej ten coming out a takové věci. A teď, ale to je přesně ono, kde se snoubí to dobrý, ale je to vlastně vloženo do úplně něčeho skvělého. Čili já to řeknu, můžeš být kým chceš, jak jsi říkal, to bylo prostě krásný, ale ne v linii právě toho pohlaví. Tak neutíkejme před tou zodpovědností být tím, kým mám být. Tak. A já prosím vás to neopírám o to. My tady můžeme mít nějakého jedince, který je na poruše. Ale tam jsme v promilích. Ano. Prosím, tam jsme v promilích a tam se tím zabývejme a neotravujme tím společnost. A víš a víte, jak mi to připadá celý. Mně to připadá jako... že někdo nezodpovědnej, někdo neúplnej, z mého pohledu neúplnej, ho napadlo, čím se může živit. A řekl, hele ty vole, jasně, to by bylo dobrý, jako. Tak pojďme, uděláme hnutí, vole, a jdeme na to. A já si myslím, že asi to nevzniklo jako takhle přiblblé. Ale mně to někdy přijde, že vlastně de facto se toho chytají i de facto politici, kteří vlastně zase až tak nic moc neumí. Nemají témata. Jasně. A nemají vlastně profesní nějakou vlastně úspěšnost, tak se prostě něčeho chytím, hele, a to bude dobrý. A pak jsou vlastně tady neziskovky, které na tom vydělávají strašné peníze, až miliardy. A teď jako prostě pojďme, jak ty říkáš, já nic neumím, co budu dělat? Tak tady gendery.
Jo, ale ono to asi takhle jakoby nevzniklo, ale řekněme, že my jsme tomu dali prostor. Jo. A potom já jsem třeba jakoby fascinovaný, ale fakt jsem jako hluboce fascinovaný, když si čas od času pustím televizi. A tam vidím vrcholného politika, ale nebo političku, jo, já nebudu jmenovat, jo, který řekne, že máme, a takhle to tam pustí, že máme 6 pohlaví. Já nejkoukám. Vysokoškolsky vzdělaný profesorka, prostě zblázněnej ideologií a takhle to tam pustí jako autorita. A teď můj syn jsem ho před chviličkou zhruba tak popsal, ten formát. Jako, ten v tom má jasno už od svých 10 let. Jo. Ale teď si dovedu si představit, že třeba to vidí někdo a řekne, který se sám sebe nemůže nalíst a řekne, jo, a tak ono to je asi takhle, jo, protože vědci přišli, že jo. Třeba, jo, se to tam tak jako se to koulí. No a já nevím, jako, co se musí stát a možná, nevím, jo, možná zkusím to za sebe jako nazvat jako tečku. Jo. Já nevím, co se musí stát, aby nás jako společnost z tohoto, co tady teď diskutujeme, aby jsme se z toho dostali. Já si to fakt nedovedu představit. A ani si to nechci představit, co se musí stát, protože každá změna jde skrz utrpení. Ano. Protože jinak má to svoji logiku, že jo? Když netrpím, co bych měnil. No, když nejseš na zemi, nemáš vlastně tu motivaci něco změnit. No. Tak a teďko já si nedovedu, já to vidím společensky v takovém průšvihu, a my se tady bavíme o tom, co je jako krize duševního zdraví. A jen tak mimochodem ten gender k tomu, tento krásně, jako, ten ty štafle rozjíždí jako úplně bombově, jen tak mimochodem. A já to je tak hluboký a tak ty štafle jsou tak rozjetý, že já si nedovedu představit, jaký utrpení by to mělo srovnat. Jo. Já se toho trošku bojím. Ale jsem optimista, já zase vidím jako tady ohromné věci, jako v té poradně, jo. To je krásný. Když tady odchází člověk a řekne, hele, ty vole díka, nebo když volá za 3 roky a řekne, hele, ty jsi mi zachránil život, nebo zachránil jsi mi manželství, nebo potkám někde v restauraci a on ukáže takhle. Jo. Dobrý, já si myslím, že je dobrý, ale asi bych nebyl vůči tomu laxní, řekněme, společensky. To je takový dobrý, chýlí čas vlastně ke konci a já bych vlastně tomu přirovnal jednu věc, že v případě, kdy opravdu je tady ten sociální konstrukt a společnost vlastně hrne ty děti do šíleného psychického průseru. A oni budou mít ty následky, že jo, samozřejmě. A tady je člověk, který vlastně ty následky už někdy opravoval a asi víš svý tady v tom směru, tak pojďme, to řeknu s odpuštěním, tomuto člověkovi vlastně sebrat tu práci. Jo, no, hele, prosím, jo, aby neměl tady s tím vlastně takový problémy a je to na nás, na rodičích, protože jestliže si ty rodiče myslí, že se jich to netýká, tak si opravdu tohle běžte říct za ruku s tím dítětem do zrcadla. Protože ten odraz, abyste si dokázali snést ten pohled sami na sebe. A já věřím, že ty lidi jsou veskrze dobrotiví a že chtějí pro ty svoje děti to nejlepší. A tady musím říct, že já jsem teda neviděl veselého transgendera ještě. To je většinou doživotní pacient farmaceutického průmyslu na hormonální péči. A pojďme radši vlastně pracovat sami se sebou, tady v tom směru se zlepšovat, psychicky být odolný, jak říká Pepa kolega, s tím, že ten čas je teďka vlastně ten dobrý a bude vytvářet ty slabé jedince. A my nemůžeme si dovolit přece těm našim miláčkům, těm dětem, je pustit takhle ze skály. Radši je vlastně pojďme podpořit a vytvořit z nich silný jedince, dávat jim ty překážky, ucelovat je, protože opravdu ta doba bude potom podle mě ještě šílenější a je zapotřebí, pokud se teďka vlastně seberem a budeme bojovat za ty děti, tak bude zase příjemnější ta doba. Rozhodně a já ti moc krát děkuju, protože když přijde přítel a povídáme si o těchto věcech tak, jak chceme,
I když jako já jsem ve formátu, že mě jako nikdo jako nějak nevohne do nějakého tématu o něm mluvit jinak, než chci. Ale řekněme tak jako uvolněně, ale hlavně, že tematicky jakoby se v podstatě shodujeme, nebo já cítím, že se shodujeme. Já v tom dneska cítil jakoby určitou jakoby dávku poctivosti, kterou si člověk uvědomuje, že když se žení a vdává, tak to je ohromná zodpovědnost. To není jako, vezmeme se miláčku, Učme děti v těch školách předsvatební výchovu, tak jak to kdysi dělali faráři. To je učme. Učme se, co má dělat muž, co má dělat žena. Tohle tam chybí. Aby věděli, že to není jako legrace si někoho vzít a aby věděli, že to je vrchol jakoby soužití, že vlastně jsme tady v podstatě od toho, aby jsme žili s druhým člověkem, s kterým se naučili žít, respektovali se vzájemně a na základě té vzájemného respektu a lásky, aby jsme měli ty děti, kterým ukážeme, jak se má žít. Tohle učme naše děti. Já vím, že se jako blbě učí něco, co sám neumím. Ale tak se to nejdřív naučme. Jo. Je tady spousta projektů. Můj kamarád, můžu i zmínit, jako můj kamarád Milan Studnička má fantastický projekt Dovychovat. Jo. To je, ten odved jako ohromný kus práce, ten chlap. I s tím týmem, samozřejmě on je vidět, ale tam je jakoby spoustu lidí, kteří na tom pracuje. A on pracuje na tom, aby přes ty rodiče vychovával ty děti. Jo. A to je krásný. A tam jsou, jakoby, to dělejme. Tohle se učme. Dovychovat ty dospělí. Jako, vykašleme se na takový blbosti, jako je gender a feminismus a tyhle ty měkčí věci, abych byl slušný. Buďme opravdoví, buďme frajeři a frajerky. Jo, tak to je slovo chlapa na závěr. Takže já vám děkuju za pozornost, milí diváci, a děkuju teda Pepovi Vlkovi. Bylo mi velkou ctí, děkuju vám za to, že jsem mohl něco říct. A já si myslím, že určitě vlastně uděláme nějaký další díly, protože my jsme spoustu věcí neprobrali. Takže... A já jsem to ještě necpal úplně tam, kam asi by bylo třeba. Nevím, pojďme, jako jestli tě to bavilo, tak mě strašně. Já třeba přijedu za tebou. Takže jo, domluvím, ale ruku na to. Díky moc. A teď to řekl vlastně oficiálně, takže přijede příště za mnou a uděláme další vlastně povídání pro lidi. A já jsem strašně rád za tvoji pomoc i v rámci vlastně tady toho, co dělám já. Tvoříme vlastně to budoucnost pro děti. Jo? Snažím se a vám děkuju za tu trpělivost, že jste nás poslouchali doteď. Když to slyšíte teď a hezký zbytek dne. Mějte se.